Divadlo Drak uvedlo premiéru inscenace Tomáše Jarkovského a Jakuba Vašíčka Makový mužíček. Inscenace určená pro diváky od 3 let se odehrává na nočním stolku v pokoji holčičky, která podobně jako spousta jiných dětí nemůže večer usnout. V tomhle případě tam je důležitý takový motiv u toho Nepila, protože jinak je to samozřejmě vlastně ta knížka je sled epizod, to není žádný jednolitý příběh, ale objevili jsme tam jednu takovou červenou niť, která se tím, myslím, pro nás vine, a to je to, že ten Makový mužiček hledá nějaký způsob, jak mohl být užitečný. Jak je malej, tak vlastně neví, jako hledá svoje místo na světě a najde to v tom, že díky tomu maku, že je schopný uspávat děti. Předlohou pro divadelní adaptaci byla legendární dětská knížka Františka Nepila. V první řadě my jsme hledali nějaký téma pro inscenaci pro úplně nejmenší diváky, což je vlastně součást našeho repertoáru, že jednou do roka děláme takovouhle inscenaci, vlastně minimálně jednou do roka děláme inscenaci pro úplně nejmenší. A tak samozřejmě hledáme různě, někdy vymýšlíme úplně autorský náměty, někdy se obracíme třeba k klasickým pohádkám. Tentokrát jsme chtěli, protože tak, jak jsme prošli ten náš repertoár, tak jsme si vlastně říkali, že tady nemáme žádnou z takových dětských knížek, které vlastně třeba ovlivňovaly nás, když jsme byli malí. A myslím si, že to vlastně byla volba Kuby Vašíčka, režiséra, který má to Makový mužička moc rád. A tak jsme oslovili Nepilovi dědice, který nám schválili možnost to inscenovat. A teď jsme se do toho pustili. Na Makovém mužičkovi spolupracoval také mladý hudební skladatel Jan Čtvrtník, který vedle klasických nástrojů často pracuje i s nástroji atypickými, vytvořenými přímo pro tu konkrétní inscenaci. To se povedlo i v Makovém mužičkovi, který byl na závěr z hlediště odměněn velkým aplauzem.